kapelou Benefit, protože jsou skvělí. S nima vlastně za 14 dní se hrají, kde, že jo? Funkci. Takže teď je tady poslední věc. Utalož mi ty prohok. Chtěl jsem si koupit 20 deka duše, kousíček pravdy, litr svědomí. Však prodavačka odvětila suše, jak jsou ty lidi dneska pitomí. Tímhle mě ovšem vůbec nevyvedla z míry, řekl jsem si, dobrá nic se neděje. Dejte mi tady za korunu víry, osminku citu lahev naděje. A ona řekla, musíte stát frontu, a fronta vedla 36 hodů. A toto dál, a čekám horizontu, a všichni lidi čelej jenom brambory. Hey! Oh yeah! Oh yeah! I'm going to go!
Konečně. Mějte se krásně, děkujeme moc. Ahoj, a kdo chce naše CDčka? Tamhle vzadu, trička, mikiny. Já nevím, co tam ještě všechno, trenky.